Přátelé, vítám vás u nového videa. Tohle video je takové zamyšlení, protože všichni víme, že na Facebooku jsou jisté možnosti monetizace, ale teď věděli jste, že Česká republika je Facebookem vyhodnocená jako země, která není vhodná pro výdělky, pro monetizaci, pro to, aby tam člověk mohl mít třeba na konci videa reklamu a podobně, která by mu hodila nějakou korunu. Ptám se, je to z důvodu toho, že Facebook pochází z Ameriky a Amerika nás vyhodnocuje jako zemi, která v dnešní době je okupovaná, když to tak řeknu, vlastně jednou ze zemí bývalého Sovětského svazu. Je to možný? Nevím. Ale tohle video točím právě z důvodu, že jsem si založil YouTube. No a tímto jsem vás chtěl poprosit. Já to mám v tuto chvíli 247 odběratelů. Byl bych rád, kdybyste klikli na odkaz, který dávám do popisku dole, a dali mi tam jedním kliknutím odběr. Nic vás to nebude stát, jo, je to úplně zdarma a maximálně se seznámíte s mojí další tvorbou, kterou jsem třeba přidal na YouTube, protože se nevešla objemově daty na Facebook. Takže mě tím určitě uděláte radost, podpoříte mě. Já díky tomu získám třeba alespoň 500 odběratelů, jo, na základě čehož už tam budu mít vlastně možnost spustit ty základní služby, které mi nějakou tu korunu třeba i vydělají. Jsou to desetníky, jsou to výdělky v rámci korun. Jo, ale mě by to hodně pomohlo nastartovat alespoň trochu ten YouTube, jo, protože doteďka jsem dělal vlastně content jenom na sociální sítě, samozřejmě nezištně, jo. Ale prostě velice by mi to pomohlo prostě v další tvorbě. Takže jestli máte chvíli, tak klikněte na odkaz v popisku, dejte odběr, no a třeba se podívejte na videa, která jsem natočil a která jsem nemohl dát na Facebook. Jo, nic vám to neudělá, myslím si, že byste mě tímto způsobem podpořit mohli. No a teďka budu nahrávat další odpovědi na vaše komentáře, takže doufám, že se podíváte na další video. A zároveň by mě zajímalo, proč si myslíte vy, že zrovna Česká republika není vhodná pro to, aby její Facebook nabídl ty služby, které nabízí úplně běžně vlastně v jiných zemích. Z jakého to může být důvodu? To by mě teda zajímalo. No a tímto vám chci poděkovat všem těm, kdo mi dají odběr na YouTube. Já jsem rád, že se vám tam videa líbí. No a pokud dáte odběr, tak budu jedině rád, protože mě to trošku nastartuje v té další tvorbě. A na to YouTubeko můžu přidávat i videa, která by se na Facebook v žádném případě nevešla. Budou tam samozřejmě v lepší kvalitě, protože tam ten objem dat je samozřejmě vyšší pro to nahrání.